Krásná kolegyně Alex, vítávám ta dnešní přednášce, kterou zpunktoval Tomáš Holeček, který mu děkuju za tu iniciativu a je mi velkou ctí, že mohu uvítat mezi námi svého dlouholetého přítele, pana doktora Karla Pekřídra z Vícova, jako z hájovny nedaleko Přeštit, kde jsem měl jednou pár dní příležitost strávit kus léta. Pan doktor Pekřídr je zajímavý člověk, nejenom tím, že už dosáhl opravdu metuzalemského věku, už vám bylo 88 nebo teprve bude? Bude letos. Teprve bude, no tak jako ještě je to vlastně téměř nedospělec, jo? Ale v těchto letech se pořád ještě aktivně věnuje několika důležitým oborům lidské činnosti vedle filozofie, které je amatér, jo? Jako vlastně nikdy to nestudoval, věnuje se tomu, ale velmi důkladně už dlouhá desetiletí, je také plodný spisovatel, i básně píše a hlavně je poměrně známý a jako výborný hudební skladatel. Takže jako dalo by se skoro říct renesanční člověk. A jeho kariéra je do jisté míry způsobena tím, že byla silně ovlivněna tím, že patří k takzvaným černým baronům. Sloužil u PTPáku, což dnešní mladá generace ani neví, co bylo. To byli podřadní vojáci Lidově demokratické armády československé, kteří nesplňovali potřebná třídní a ideová kritéria a proto sloužili bezezbraně s černými výložkami a v dobách mladších autorů, jako jsme my, všichni četli Švandrlíkovi černé barony, ale dneska lidi už nečtou vůbec nic, takže se vsadím, že jste to nečetli. Ne. Viděli už. No jo, to je generační. Viděli. Ale film jste asi viděli. Jo, to je pravda. No, tam se občas jako, reprizuje ten film. No, to se furt reprizuje, no, ta knížka je lepší než ten film, jo? Ale Roman z kamene tam hraje náležitě odpornou úlohu, náležitě odporně a to si všichni zapamatují. No, takže pan doktor Pekřídr patří k těm nepřátelům socialistického zřízení, kteří se po roce 89 dočkali alespoň jakési spravedlnosti, restituoval po rodičích nějaký ten majetek a od té doby je svobodný člověk. A toho těch skoro 30 let svobody využil k tomu, že se věnuje svým koníčkům a ty výsledky jsou náležit. Mě udělal v životě radost mnohokrát a dneska mi jednu přidal. Musím říct, že to, že přivedl sebou pana profesora Otu Urče, je pro mě velká čest, protože já kariéru tohohle českého emigrantského spisovatele sleduju už dobrých 50 let a nikdy jsem neměl příležitost se s ním potkat. Ono to taky jednu dobu bylo dost nemožné a kdyby to bylo možné, tak by to bylo dost bohubu. Ale jako prostě takže se mi na konci našich životů podařilo uvidět živého od Ulče, jinak pokud ho čtete třeba na Neviditelném psu, to je dobrý server, tak je to kolizní autor, ale velmi dobře se to čte, doporučuji vaší pozornosti. A přivedl se mu pan doktor Pekřídr také titul, bohužel nevím, ale svého nakladatele Jandu, plzeňský nebo pražský nakladatel? No, on je Pekřídr, je sice plzeňský patriot, ale proti Praze nic nemá. Viděli jsme se v Praze téměř. Prahu já uznávám, dokonce
za kaput regný. Ano. Víte, co to znamená kaput regný? Oni to neví, oni latinsky už neumí. Praha zničená deštěm. Jo, to, latinsky to znamená něco jiného, ale že dešť je v tom druhém slově regný, jo, a kaput, tomu mi rozumí jinak. Německy jako, kaput. Kaput jako trum. Tak. A my jsme s Lubošem, přeřekl jsem se signifikantně, občas jeho spletu s jeho otcem. S Tomášem jsme se vzájemně chlubili, že jsme to řekli svým studentům a že tady bude publikum početné. Publikum je na poměry početné, ale já jsem si tři studenty věděl, že jsou Tomášovi a nevěděl jsem, kolik on jich má navíc. Takže já jsem z toho měl úzkost, protože jsem říkal, že to dopadne hůř, než jsem čekal. Takže doufám, že vás ten malý počet nebude rozčilovat. A pojďte se teďka trochu podívat na filozofii, jak se dělávala mnoho set let a jak se dneska už téměř nedělá. Jo, je to takový výlet do minulosti, ale to je tak jako, je to filozofování, které může podstoupit člověk, i když nechce ten obor profesionálně studovat. A ono, profesionalita ve filozofii je velmi problematická záležitost, neboť je-li filozofie láskou k moudrosti, tak profesionálně zabývat se láskou, to se řekne prostituce. Jo? Takže jsme se do já bych si dovolil na vás přímo navázat a z vašeho poměrně dlouhého a jistě excelentního expoze mě zaujaly dvě slova, které ani nevíte, že jste vyslovil. Pořád ještě. Což mě připomíná, a teď se vrátíme k té minulosti filozofie, jak jednou Sokrates s Alkibiadem, to byl jeho žák, že jo, si připíjeli číšemi vína, ale to byly dvoulitrové číše. Ex, samozřejmě. A Sokrates i Alkibiades, ale hlavně Sokrates, tu celou číši naraz vypil a pořád ještě o sobě věděl, že nic neví. Takže já s tímto poněkud netradičním expoze se ujmu slova. Já se nedomnívám, že by to měla být teda přednáška v tomto komorním kruhu, se to ani neočekává, měla by to být prostě určitá možnost rozpravy na témata, která vám předestřu. S panem docentem trošku nebudu souhlasit s tím, že hlavní část minulosti filozofie je třeba spatřovat v minulosti. Naopak, myslím si, že filozofii patří budoucnost, ale musí se ta filozofie podle toho chovat, aby ji budoucnost mohla akceptovat. No a nyní teda vyslovím jednu takovou domněnku, kterou zároveň si dovolím povýšit na 100% jistotu. Domnívám se, že nikdo z vás nepochybuje o tom, že žije. A to je jeden z důležitých momentů, protože život je podmíněn určitými materiálními procesy, které jistě z jiných oborů dobře znáte. A odehrává se prostě v tom reálném světě, kde nejenom lidský život, ale i život spousty jiných živočichů a rostlin má svoje místo. Ale budete se mnou také asi souhlasit v tom, že pouhým životem
se postavení člověka nevyčerpává. Jinak by byl člověk jenom živočichem, který by se v podstatě nelišil od jiných zvířat. To, čím se liší, je zvláštní povaha jeho psychiky. A ta zvláštní povaha jeho psychiky, která je v podstatě výsledkem schopnosti uvědomovat si všechny procesy, nebo aspoň podstatnou část procesu, které v tom lidském povědomí probíhají a které člověk i pomocí paměti a pomocí vzpomínek si zase může znova obnovovat, tak to je něco, co je, řekl bych, tak odlišné od těch reálných poměrů v hmotném světě, že si to zaslouží teda mimořádnou pozornost. Ta odlišnost se dokonce projevuje i v takovém, řekl bych, ontologickém smyslu, zatímco realita, že jo, reální hmotní procesy, tak ty probíhají jak v čase, tak v prostoru. O tom, co se odehrává v lidském vědomí, o tom jsme i samozřejmě informováni, protože tam je časový průběh, ale kde je tady nějaká návaznost na prostor? Nic, co si myslíme, nic, co prožíváme, nic, co si představujeme, nikde v prostoru není, to je jenom v našem vědomí. Takže je tady prostě určitá, řekl bych, zásadní rozlišnost mezi tím vnitřním světem, který člověk má v sobě, a mezi tím světem vnější, který zahrnuje vše, co se prostě v tom vesmírném prostoru, včetně země koule a včetně životních běhů, odehrává. Úkolem filozofie je, aby tato rozdílnost byla teda nějakým způsobem filozoficky vyjádřena. A aby se pokud možno teda filozofie s tím nějak vypořádala. Historickou tradicí filozofie je, že tedy se pokusili buď obě tyto domény nebo obě tyto roviny, které jsou součástí lidského života a které se sice navzájem prostupují a jsou vlastně nerozlišně spojeny skoro v každém okamžikem, ale které se svou kvalitou, svou esencialitou, které se zásadně liší, tak je skutečně takto chápat. Jedna z těch možností teda historické filozofie, dneska už se to tak asi přímo vykládat nedá, je vyjádřena filozofickým názorem nebo filozofickým postulátem, který se nazývá dualismus. Prostě existují dvě domény, každá úplně jiná, navzájem naprosto odlišné, které jsou na sobě nezávislé, a tak to prostě je a tak to má být. Jiná filozofická koncepce spočívá v tom, že ty obě oblasti, teda oblast hmotných dějů a oblast psychických dějů, jsou v nějaké vzájemné souvislosti nebo vzájemné podmíněnosti. To potom vede filozofické myšlení k tomu, že tedy se snaží jednu vysvětlit pomocí druhé, nebo jednu víceméně někdy i dost násilně a mechanicky na tu druhou redukovat. Takový redukcionismus, který teda byl v historii také dost rozšířen, který prostě říká, že člověk i se svou duševní stránkou je vlastně jenom prostě určitý mechanismus, nic víc, že jo, neboli l'homme machine. Myslím, že to začalo ve francouzské osvícenské filozofii. Tak ten dneska už také není asi úplně akceptovatelný, zrovna tak jako redukcionismus jaksi opačný spiritualistického rázu, který spočívá v tom, že vlastně to, co je spirituální, to je prostě primární, a to, co je ostatní, ten hmotný svět, je od toho nějakým způsobem odvozen.
jakým způsobem, to je otázka samozřejmě různých výkladů, ale všechny ty výklady mají v podstatě původ náboženský. Zajímavá, filozoficky je zajímavá třeba koncepce hinduismu, který vlastně všechno, co se odehrává v hmotném světě, všechny procesy fyzikální, atomové a všechny možné ostatní, jsou vlastně jenom takové jakési zdání, takový jenom jako povrchový, víceméně dočasný klam. Říkají tomu Indové Maya. A to prostě odvisí od nějakého duchovního principu, který vlastně se tím jenom trošku navenek nějak promítá, ale jinak existuje naprosto nezávisle na tom. Takže to jsou, řekl bych, spíš takové pohledy, které filozofie se snaží podávat a které bych řekl, že jsou špatně. Protože filozofie má totiž nesmírně mnoho předností. Může se podrobně, analyticky i souhrně, synteticky zabývat spoustou různých okolností, vztahů, představ, domněnek, všeho prostě se nějakým způsobem snaží teda všechno to může se nějakým způsobem zamontovat do svých úvah, může se filozofie snažit různým způsobem lecos vykládat, lecos třeba i jako problematického se snažit řešit, nebo naopak poukazovat na to, že řešení není možné. Ale v zásadě jednu zásadní nevýhodu filozofie má. Nemá přímý kontakt s fakty. Filozofie ve svém předmětu prostě nemá zakotveno nijak, aby zkoumala jednotlivá fakta. To je jednak možnost v souhrnném takovým nějakým obecným pohledu dát do vínku obecné empirii, ať už teda všelidské nebo třeba individuální, ale hlavně je třeba ta fakta hledat ve výsledcích vědecké činnosti. Vědy jsou vlastně jediným prostředkem, který je poměrně, bych řekl, dobře akceptovatelný, který je bezpečný a který nás vede ke konkrétním poznávacím výsledkům. Problém je jenom ten, že teda věd je nesmírně mnoho, neustále se rozmnožují a ty speciální vědy samozřejmě se zajímají jenom o ty záležitosti a o ta fakta, které jsou předmětem jejich výzkumu. Filozofie má ovšem možnost z těch faktů čerpat a sumarizovat je takovým způsobem, aby z toho potom vzešel ten souhrnný filozofický pohled. Neboli to, co jsem řekl už hned ze začátku, já budoucnost filozofie především vidím v tom, že se pokusí neustále přibývající celkem zjišťování různých věd dát z takového souhrnného uspořádání, aby to poskytovalo věrohodný celosvětový obraz. A to je celkem i, řekl bych, předmět, nebo jeden z předmětů toho mého dnešního povídání. Protože já vám chci naznačit, že ten vztah mezi těmi vzájemně velmi různorodými oblastmi toho reálného materiálního života a toho té psychiky, která je v podstatě podložena jenom vnitřní zkušeností na podkladě vědomí. Takže ten protiklad lze krásně vysvětlit pomocí, řekl bych, i filozofického systému, který se dneska dost traduje, který se jmenuje emergentismus, a který spočívá v tom, že vlastně jednota světa počínaje teda existencí vesmíru až po tu speciální záležitost lidského bytí, že je krásně vysvětlitelná na základě skutečně
probíhajících procesů. Já se pokusím vám to vysvětlit teda nejenom na podkladě, řekl bych, psychologických zjištění, ale i na podkladě jiných vědeckých oblastí, zejména teda astrofyziky a biologie. Já se při této příležitosti se tedy trošku zastavím nad malou takovou odbočkou. Pan docent mě uvedl jako člověka, který se zajímá o filozofii, ovšem je to úctyhodná doba, celkem asi 70 let. A já jsem k filozofii přistupoval prostě z osobní potřeby a bohužel těch 40 let, kdy nám vládli komunisté a kdy teda bylo absolutně nemožné pro ideologické bariéry a pro tehdy existující politické poměry veřejně jakékoliv filozofické myšlenky rozvíjet, tak jsem to prostě dělal soukromně. Takže moje prostě, řekl bych, filozofické studium spočívalo především v četbě spousty různých filozofických pramenů ze světové filozofické literatury. A protože jsem se zejména v počátečních stádiích, kde jsem se snažil prostě určité věci do detailu a do hloubky poznat, zabýval především otázkami epistemologickými, tak jsem trošku začal váhat nad tím, jestli vůbec epistemologie má nějaký smysl, jestli vůbec může dát nějaké takové pro běžného člověka srozumitelné výsledky. A dospěl jsem k tomu, že je třeba, aby prostě filozofie se v tomto směru hodně opírala o to, co poměrně nedávno vznikla psychologie, že jo, někdy v půlce 19. století, co už psychologie může filozofii dát. Takže já jsem tím byl skutečně tak nějaký osobně přiveden k tomu, že jsem se začal spoléhat také trošku na ty vědecké poznatky. A z toho teda taky vychází to, co teď vám řeknu. Takže když bychom vzali asi tak nějaké to stádium vesmíru, dejme tomu, kdy vznikly atomy nejjednodušších prvků, teda hlavně vodíku, menší míry helia a už úplně nepatrně litia. Takže toto stádium, kdy nebylo jedné zvláštní okolnosti, takové možná i trošku mimořádné nebo nahodilé, tak by se trvalo furt, pokračovalo by furt a vůbec nic jiného by nebylo. To by nás asi teda jako člověka, jako lidi za první moc neuspokojovalo a za druhý by jsme vůbec nemohli vzniknout. První určitá jaksi zásadní možnost vývoje byla v tom, že vznikly hvězdy a v těch hvězdách, aspoň tak nás o tom ujišťují astrofyzikové, tak v těch vzniká určitá možnost vytváření dalších prvků, teda s vyššími atomovými čísly, až do toho známého čísla 92, co má urán a ještě potom nějaký ty další, co jsou ještě teď nově vytvořeny. Neboli ty hvězdy, které představovaly určité nakupení, určité, řekl bych, zvláštní uspořádání hmoty, tak ty byly vlastně takovými jaksi retortami, které umožnily vznik složitějších prvků, jejich vzájemných vazeb a tím vlastně vznik chemických reakcí. Chemie teda je disciplína, která je v podstatě vázaná na to, co probíhá v těch atomárních a subatomárních dějích, že jo, které pokračují a přitom chemie je něco už jiného, něco nového. Že jo, prostě vznikají tady už určité jiné hmotné struktury, které ty původní atomové prvky, ty jednodušší, nejjednodušší, které by nemohli vytvořit. No dobře, tak chemie teda existuje, to o tom jsme se už přesvědčili, že jo, na gymnáziu, když jsme měli taky nějaké ty hodiny z chemie, ale co dál?
Existuje určitý prvek, kterému se říká uhlík, a který má určité zvláštní vlastnosti, to znamená, že umožňuje takzvané ty uhlíkové vazby. Prostřednictvím těch uhlíkových vazeb mohou vznikat opět další, velmi složitější struktury. To jsou struktury, řekl bych, už mnohočetných molekul, velkých molekul, které jsou už vlastně základem stavebního materiálu živých organismů a samozřejmě teda nejenom živočichů, ale i rostlin. Ty hlavní molekuly jsou teda bílkoviny, ty kyseliny, že jo, dna, RNA a polysacharidy. Bílkoviny se stávají z velkého, z ohromného množství molekul aminokyselin, které jsou právě spojovány těmi uhlíkovými můstky, je jich až několik set prý. A tato zvlášť už složitá struktura umožňuje vznik jakéhosi úplně nového principu. Protože to sestavení těch molekul, těch aminokyselin, podobně jako v tom RNA a DNA, které jsou všem jenom prostředkem genetického přenosu, představují velmi složitou strukturu, která může být různým způsobem měněna a která tedy spočívá v tom, že prostě ze 200 nějakých prostě jednotlivých prvků je úplně jiné pořadí. A ještě kromě toho je taková sekundární a terciární vlastně struktura, která navazuje na různé prostorové uspořádání. A co tím vzniká? Tím vzniká jeden velmi důležitý princip, tím vzniká možnost kodifikace. Kodifikace informací a současně, protože ty molekuly se vzájemně potom stýkají, současně přenosu informací. Kodifikace informací a přenos informací je základní princip, který umožňuje vznik života. Takže vzniká opět nějaké další stádium, život. Něco prostě, co z té mrtvé hmoty naprosto nevyběrá. To je ten emergentismus. Jo? Vynoří se emergence, je teda vynořit se. Že? Vynoří se prostě nějaká nová, předtím naprosto nebývalá forma existence. Já neříkám jenom životní forma, říkám, je to prostě nová forma existence. No a ten život nějakým způsobem teda pokračoval tak dlouho, než se vytvořily ohromně složité systémy v mozkomíšní soustavě, teda zejména v té mozkové soustavě, které tedy aspoň v těch lidských poměrech, že jo, představují to, že šedá můra mozku, kůra mozková tam má, já nevím, kolik se říká, asi 14 nebo 15 miliard neuronů, to jsou teda ty nervové buňky, které mají prostě zase nesčíslné množství různých možností vzájemných vztahů. Neboli tato složitá struktura vedla posléze k tomu, že ta neurologická činnost se nejednou začala promítat do něčeho úplně nového. Do toho, co můžeme označit za lidské vědomí. Já se domnívám, že vědomí je v podstatě, i když samozřejmě psychika zahrnuje i jiné oblasti nevědomé a oblasti prostě, které nejsou tak plně všudy přítomné. Takže vědomí je základ lidské psychiky a že je třeba, pokud se v této materii chceme nějakým způsobem orientovat, takže je třeba důkladně zkoumat, co to vlastně vědomí je, co přináší, co je na něm nového a co je na něm zejména odlišného od toho, co vlastně vedlo k jeho vzniku.
Na tom jaksi principu té emergence je teda zajímavé ovšem nejenom to, že vznikají ty nové formy, ale že ty původní neustále pokračují. Celé lidské tělo je složeno prostě z nějakých látek, které existují jedině díky tomu, že existují ty mikrokosmické procesy, že jo, které normálně vůbec nikdo nemůže pozorovat, leda prostě nějakými speciálními teda přístroji a prostě speciálními reakcemi. Ale to furt existuje. My jsme složeni z toho, že jo, z toho ze všeho. A teď najednou prostě z těch chemických prvků taky, že jo, z těch biochemických, a ty biochemické prvky, ty obstarávají vlastně všechny lidské procesy, včetně živočišné procesy, všechny procesy růstu, rostlin, živočichů. To všechno prostě existuje na základě té jednoduché báze, že prostě je tady určitý kód, který se dá přenášet a který umožňuje samoregulaci. Neboli lidský život po té živočišné stránce je výsledkem samoregulace, že jo, která tak, jak jsem vám se snažil vyložit, vznikla. A lidská psychika je něco úplně jiného, která něco, co umožňuje jiné formy, jiný, řekl bych, přístup k tomu, jak vlastně vnější svět i náš vnitřní svět vytvářet, modifikovat a pokud možno taky zlepšovat. Takže já se podívám na tom, jak jsme s časem, no časem jsme na tom velkolepě, takže já se nebudu snažit prostě tu přednášku nějak, nebo prostě tu, předpokládám, že budoucí rozpravu nějak urychlovat. Jenom takhle, kolegové, budou nějaké, už k tomu, co jsem řekl, nějaké dotazy nebo nějaké diskuzní náměty? Prosím. Prosím vás, ani mám nejde ani tak o nějakou otázku, skôr jako váš názor na, vy jste vravel, že filozofia má čerpat z těch. Prosím. Nevadí vám, že hovorím po slovensky, že rozumím? Ne, to nevadí, ale musíte mluvit tak na hlas, protože přece jenom člověk v mém věku není úplně jaksi oproštěn od určitých sluchových problémů. Pardon. Vy jste vravel, jako filozofia má čerpat z těch empirických výsledků vědy. No, tak měla by se o ně opírat, nemusí vždycky čerpat. A pokud se o ně bude opírat, kterým směrem vlastně v tom světě teda pojde? No, měla by teda docházet k nějakým souhrnným závěrům. Filozofie vždycky má říct nějaké konečné slovo, ale to konečné slovo by nemělo být v rozporu s tím, co říkají vědy. Jo. Hlejte, já vám teda k tomu tématu, já vám ještě řeknu jednu jako možná takovou trošku aktuální zajímavost. Existují teda i ve filozofii, řekl bych, snahy veškeré dění psychické vykládat pouze na základě neurologických procesů v lidském mozku. To jistě panu docentovi je taky důkladně známo. A ty samozřejmě tyto tendence se opírají o konkrétní výzkumy, že, protože věda samozřejmě podrobně zkoumá, že jo, jaké vlastně ty neurologické procesy v lidském mozku, jaké vznikají. Že jo. Takže se zjistilo, že jsou určité procesy třeba z oboru vnímání, že jo, teda nebo i představování, které jsou vázány třeba na nějaká mozková centra, že určité části teda mozkové kůry, dejme tomu, mají určité trošku, řekl bych, specifické úkoly v poměru k určitým částem mozkové činnosti. A také se mimo jiné tedy dokonce vyskytuje i ten názor, že musí být přece
zjistitelné na základě tedy průzkumu, že o těch neurologických procesů, o těch si potom můžeme také pár slov říct, zjistitelné, jak vlastně teda, proč vzniká něco takového, co se nám jeví jako vědomí. Já těmto snahám neboli tomuto přání teda těch některých kolegů filozofů, já mu oponuji. Já se domnívám, že prostě existuje fakt, jeden fakt, co je vědomí, a ten poznáváme především proto, že si to sami uvědomujeme. Neboli ten přístup do té oblasti toho našeho vnitřního světa žádné studium neurologických procesů neumožní. Možná, že se podaří, zatím se to teda jako nedaří, protože vědomí je zřejmě produkt prostě tak komplexní souhry těch různých neuronových spojů, kterých je prostě miliardy taky, že jo, že se nedá dobře říct, že to je něco specifického, co je prostě vyvoláno jenom určitými neurony nebo ne jinými a podobně. Dá se říct, že možná existuje nějaká taková teorie, o které se těch mluví, že je to prostě nějaký takový aparát, který objímá všechny ty neurony nějak pohromadě a které právě utvoří to, co vlastně vědomí pro nás představuje. Já se v tom dalším povídání svém, já se budu speciálně věnovat právě vysvětlování toho, co vlastně vědomí je a jak působí a jak se projevuje a jak funguje a jak vlastně pomáhá rozvíjet celou tu ohromnou oblast, nejenom individuální lidské psychiky, ale i tu další oblast, která je produktem společenské komunikace a která se tak nějak dá nazývat takovým tím duchovním světem. Považoval jste to, co jsem řekl, jaksi za dostatečnou odpověď na to, co vás zajímalo. Jo. Jinak samozřejmě další otázky, my se na ně těším. Jo, pan kolega Janda taky jste chtěl něco zeptat. Že by filozofie měla být souladu s vědou, neměla by být o krok dopředu před vědou, takovou muzou vědy? No, to je zajímavý námět. Samozřejmě filozofie tím, že se zajímá o všechno. Prosím vás, filozofie, to půjde se mnou slovat, nemá svůj specifický předmět. Filozofovat se může o všem a filozofie také může být o všem. No takže tím, že třeba vyvolá určité problémy nebo poukáže na určité otázky, které ani filozofie, ani věda dosud neřešila, samozřejmě může být iniciátorem vědeckého zkoumání. A jestli se teda nemýlím, pokud jsem měl možnost sledovat i práce některých, řekl bych, učenců z oboru třeba trošku vzdálenějších filozofií, třeba z oboru fyziky, z astrofyziky a tak dále, tak to jsou lidé, kteří mají také sklon k filozofickému uvažování a kteří možná jaksi i své vědecké otázky si kladou tak, aby současně vyhovovaly i jejich potřebám prostě nějakého rozumného filozofického závěru. Takže jistě já s váma souhlasím. Filozofie na jedné straně teda nemůže být epigonem, jo, který by prostě jenom jako byl odkázaný na vědu. Filozofie je samostatná, je soběstačná, ale jaksi určitý sklon k takovému tomu spekulativnímu řešení, to znamená spekulativnímu bez ohledu na to, co prostě je prokázáno vědecky a prostě jenom si to tak nějak jako rozumově jinak vykládat, tak ten určitý sklon může být právě jaksi brzděn tím ohledem na vědecký výzkum. Takže já se budu zajímat teda teď hlavně o vědomí, protože vědomí máme všichni. A teď, co o něm víme a co o něm nevíme? To je zajímavá otázka, že jo?
Možná, že bych se mohl pokusit vás povídat, ale já tomu zatím předejdu. Můžete potom ve svých otázkách to se pokusit nějak specifikovat. Tak, co je to vědomí? No. No, vědomí v podstatě si můžeme tak nějak vysvětlit, když se pokusíme si tak nějak vzpomenout, co to je, když o něčem víme. Tak to musíme to mít nějak ve svém vědomí, když něco víme. No ale samozřejmě psychický život není jenom život vědomí. Psychologie se nemůže zabývat jenom prostě tím, co si ze svého vnitra eventuálně můžeme nějak transportovat na venek. Psychologie také se zabývá i některými jevy, které nemají jenom povahu vědomou, že jo, existuje průzkum nevědomí, že jo, existují dokonce celé filozofické školy, že jo, třeba Freudova psychoanalýza i jeho pokračovatele Junga, tak, který se zabývají celkovou jaksi komplexností lidské psychiky. Ale to neznamená, že vědomí z toho je pořád ta nejpodstatnější a pro rozvoj lidské psychiky, řekl bych, nejdůležitější část. Já se pokusím vám to potom vysvětlit na nějakých dalších aplikacích. Vidím, že o to už je to příliš únavné ten výklad, ale o to nemusíš mě. Já jsem prostě, já nejsem politolog jako ty, víš, já se prostě zajímám o ten vnější svět jaksi sekundárně a o ten vnitřní primárně. Ale každý jsme jiný, každý budeme mluvit vždycky o něčem jiném. Ale tak, jo, takže nesporně to, co by si říkal, by bylo asi i pro auditorium zajímavější a asi pro širší okruh posluchačů. Takže, promiňte mi to tam, ale extempore. Takže vědomí vlastně umožňuje jednak, abychom si teda podržovali v tom, čemu se říká paměť, abychom si podržovali značné množství informací. Že jo? Na rozdíl od zvířat, i těch nejvyspělejších, člověk disponuje poměrně obsáhlou funkcí takzvané dlouhodobé paměti. Psychologové vám řeknou, že paměť se teda rozlišuje na krátkodobou a dlouhodobou. Ta krátkodobá to je prostě pro okamžitou potřebu, že je aktuální, kdežto dlouhodobá ta vlastně vytváří takovou databanku informací, které tedy v paměti mají být uloženo a které si v případě potřeby z té databanky, jak si vyzvedáváme. Řekl bych, ten objem těch informací je ohromný. Na rozdíl od psychiky zvířat, které jsou v podstatě jenom tedy vázány, kromě teda přirozených reflexů, na paměťové účinky, které jsou poměrně krátkodobé. Já z vlastních zkušeností, že třeba pokud jsem měl psy, tak vím, že třeba pes je schopný si třeba po určitou dobu i několika dní poměrně dobře zapamatovat třeba určitou situaci, třeba nějaké pachové stopy. A když se za několik dnů tam vrátí, tak je pořád ještě vyvoláván ten jeho zážitek prostě pachový, nebo ta jeho paměť třeba psa, všem to je poměrně vyspělý a inteligentní tvor, že jo. Tak jeho paměť má trošku nějakou setrvačnost, ale za měsíc už pes neví nic. Když to člověk si pamatuje, pokud nemá teda vyloženě nějakou teda už sklerózu definitivní, což doufám, že ještě můj případ není, tak člověk si pamatuje nesmírně mnoho informací, ale zejména informací časově i prostorově rozprostřených prakticky jaksi do nekonečna. Jo. My máme v lidském vědomí máme zafixovanou představu minulosti, která prostě je nějaká
fyzikové se teda začínají prostě bavit o tom, že teda vesmír někdy vznikl před těmi 14 nebo 12 miliardami let při tom velkém přesku, ale to někdo pořádně neví. Že jo. Ale v každém případě tu milost prostě máme najednou rozprostřenou, prostě kam si vzpomeneme. A to současně i prostorově. Že jo. Neboli takovéto základní psychické omezení, které mají zvířata, tak člověk najednou nemá. No ale paměť, to je jenom jedna z důležitých, ale bych řekl, jenom jedna z těch pro člověka méně příznačných funkcí. Člověk má schopnost si ty informace uložené v paměti nejenom uchovávat, ale i proměňovat. Ta proměna může být prostě veškerých obsahů, veškerého prostě obsahu, které mají, tak probíhá, bych řekl, permanentně a po mnoha stránkách, ale má jaksi dvě základní tendence nebo dva základní směry. Jednak ta proměna spočívá v tom, že my ty informace nějak rozšiřujeme, obohacujeme, vážeme na nějaké další. Prostě jinými slovy, něco si svou vlastní duševní činnost vytváříme, k tomu přidáváme. A druhá možnost je, že ty informace naopak zjednodušujeme, okleštějeme, schematizujeme, že z toho, co je původně třeba v paměti uloženo jako zrakový vjem a jako zraková představa, najednou vybíráme jenom nějaký rys, že jo, nějaký obrys, nějaké schéma. A tím vlastně se dostáváme k tomu, že umožňujeme svou vlastní teda mozkovou činností to, co je pro člověka zvláště příznačné, prostě za první myšlenkovou činnost a za druhé teda to, co s tím bezprostředně souvisí, to znamená vjem, řeč a možnost sdělování informací právě prostřednictvím té myšlenkové činnosti. Já jenom tak mimochodem třeba nesouhlasím s některými neopozitivistickými tendencemi odvozovat lidskou psychiku z řeči. Jo, prostě to je třeba případ Ludvíčka Wittgensteina, že jo, který se prostě z jednoduchých řečových nějak několika slov, třeba řečových projevů, se snažil prostě nějak vysvětlovat vlastnosti lidské psychiky. Já si spíš myslím, že je to obráceně. Že řeč je produktem lidské psychiky a toho, co jsem vám řekl, té schopnosti lidské, prostě to, co je už jednou v tom mozku uloženo, nějak měnit, kombinovat a přizpůsobit prostě tomu, co pokračuje a co se teda zřejmě teda nějak v rámci psychiky vyvinulo, teda myšlenkové činnosti. Já nevím, jestli jste se někdy zabývali tím, co vlastně, jaký je to zajímavý mechanismus nebo aparát řeč. Řeč se stává samozřejmě ze slov, že jo, které jsou v různých živých jazycích naprosto odlišná. Odlišná i třeba vazba do věd, že jo, způsob, jak se věty utvářejí, jak se, řekl bych, jednotlivé významy slov vzájemně, při vzájemném styku mění. Pokud vím třeba asijské řeči, tak mají úplně jinou strukturu než ten hlavní, prostě takový ten schematismus struktury naší věty, která spočívá podstatné jméno, přídavné jméno, teda nebo podstatné jméno a přísudek, že jo, který potom samozřejmě může být rozčleněný, že jo, a tím vlastně je dána ta původní struktura řeči v indoevropských jazyků. No, takže to je všechno umožněno nesmírně mnoha různými změnami, které vedou vlastně k tomu,
že najednou v rámci lidského duševního aparátu vzniká něco, co neodpovídá už původním smyslovým představám, co je pouze určitým jejich zachycením, který nemá už žádnou, řekl bych, markantní nějakou podobu vizuální, protože většina našich představ je vizuální, že jo, nakonec. Ale který je závislý na tom, co rozumí, nebo co označujeme, jak v lingvistice, tak i v semantice, co označujeme významem. Buď teda v lingvistice významem slov, anebo v semantice významem pojmů. Já se domnívám, že ta přeměna toho, co původně získáváme prostřednictvím našich receptorů, teda především zrakových věmů a taky částečně sluchových a třeba i dalších, které ovšem nejsou tak významné, že přeměna toho na něco, co nemá už žádnou podobu, nějaké představy, ale co má prostě najednou ten smysl významu, že ta je právě způsobována tím, že člověk se oprošťuje od těch názorových principů a že člověk se přenáší pomocí okrešťování těch původních názorových prvků, že se přenáší na něco jiného. K tomu pomáhají dva principy dost jaksi důležité pro logické a semantické soustavy. Princip abstrakce a princip generalizace, neboli zobecňování, lépe řečeno. Jak to, že najednou prostě vznikají nějaké takové významy, které se netýkají vůbec konkrétních nějakých věcí, které se týkají nějakého třeba jenom druhu. Když vezmeme třeba ten pojem druh, vysoce abstraktní pojem samozřejmě. Jak k tomu vlastně přijdeme, že jak jsme si najednou do našeho myšlenkového aparátu zasunuli, že jo, samozřejmě prostřednictvím rozvíjení myšlení a prostřednictvím výchovy, takový nějaký abstraktní pojem, jako je třeba druh, jo, který zahrnuje všecko možné a který v podstatě už poukazuje na prostě jenom kvalitativní rozdílnost určitou. No a takových samozřejmě pojmů, který mají abstraktní výrazy, významy a který mají taky obecné významy. Co to znamená obecnost? Obecnost je vlastně schopnost jedním obecným pojmem zahrnout celou množinu jiných pojmů nebo jiných třeba i skutečností, které jsou v tom obecném pojmu nějak zahrnuty. To jsou už potom známé logické vazby, že jo, implikace a potom samozřejmě jaksi i vazby na logické operace, ať už v oboru intenzionální nebo extenzionální logiky. Zkrátka, jak vlastně k tomu vůbec všemu myšlení jako přišlo, jak se to mohlo vytvořit. A to já tvrdím, že na základě těch základních schopností podržovat a měnit. A přizpůsobovat se tomu, co člověk si potřebuje. Obecné myšlení, když to vezmeme jaksi z hlediska takové té myšlenkové ekonomičnosti, je ohromné zjednodušení. Že když něco chcete obecně vyjádřit, tak jednou větou zahrnete a vyjádříte nesmírně mnoho faktů. Ovšem, jak si ty fakty potom konkrétně, že jo, házíte do jednoho pytle a s tím nebezpečím, že potom třeba některé z toho pytle už jako by měly trošku vyčuhovat někam jinam. Takže já chci jenom naznačit, že prostě takové základní
symptomy lidských myšlenkových a psychických aktivit, jako je řeč a vůbec veškerá myšlenková činnost, vlastně vyvírá z těchto způsobilostí, z takové té kreativní síly lidského mozku. A teď mě řekněte, je to v nějaké návaznosti na tu předpokládanou, pořád ještě fungující, že jo, na tu práci toho neurofyziologického systému mozkového? Nebo je to prostě něco výjimečného? Zase je tady možnost tu návaznost sledovat. Ale ne, že v té formě, že by to prostě byl myšlení, že by bylo se rovná prostě souhrn nějakých neurofyziologických procesů. Naopak, myšlení je něco jiného. Je to součást, důležitá součást lidské psychiky. Přitom ale podmíněná, že těmi ostatními ději. Ten mozkový aparát, já nevím, jestli jste to tak nějak trošku někdo z vás víc studovali, zejména teda v té mozkové kůře, že jo, tak ten je tak strašně složitý a tak strašně nevypočitatelný někde v některých těch myšlenkových operacích, že se naprosto nedá předvídat, že jo. Ani vy nebudete vědět přesně za 5 minut, co si budete myslet. A nikdo z vás, ani nikdo z nás, že jo. Bez ohledu na to, co budu říkat, jo, prosím. A přitom je to tedy nějak podmíněno, že jo, tou prací, která prostě těma spojema, které tam furt probíhají, že jo, kterých jsou pořád miliony, ale který jsou různorodý, který třeba neprobíhají někdy dvakrát úplně stejně, že jo, někde se odchýlí někam. To je ta podstata života, která je i vlastně strujcem a tvůrcem té nesmírné pestrosti živých organismů. Jo, tvrdí se, že živočichů je v, já nevím, kolik různorodých nějakých 10 milionů. Rostlin taky hodně, když ne asi tolik. No a to prostě je ten princip, který se neustále nějak přenáší zase prostřednictvím těchto složitých a bych řekl často aleatoricky fungujících mechanismů do lidské psychiky. Takže já se vám snažím prostě naznačit, že není jaksi úplně od věci se úplně distancovat od toho neurofyziologického průzkumu. Ten existuje, ale ten má svoje meze. A ten nemůže překročit ty meze těch příslušných hmotných operací. Ale do té psychiky už to hmotno přenášet nemůže a podle mě názvu ani nesmí. Takže já se pokusím ještě v tom sledu těch myšlenek, které jsem se snažil trošku uplatnit. Tam jsou zase nějaký technický dotaz. Já nerozumím tomu pojetí, že psychika vlastně překračuje ty fyziologické potřeby. Teď podle neurobiologů je psychika výsledkem reakcí v mozku. Nic víc. No jo, ale ty výsledky my nikdy předem nebudeme vidět. Já jsem vám naznačil, že ta aleatorika těch mozkových procesů je tak značná, že nikdy nebudeme vědět přesně, a to je právě jaksi to, co věda nám nikdy nebude moct říct. Přesně vědět, ano, tu těma spojima probíhne to, a to bude třeba myšlenka, já nevím, že má v obrazu. Víme to nějakou necelou sekundu dopředu. Můžeme, co? Ví se to necelou sekundu dopředu. Čeho? No, na tomografii nebo na různých přístrojích se to ví zhruba necelou sekundu. No dobře, je to v pořádku. Ale to je jako... Ale je to, je to prostě, je to jaksi, řekl bych, jiná existenční oblast. Jo, já se jenom snažím prostě naznačit, že taková ta kreativní síla lidské psychiky
ta spočívá především v té nesmírné složitosti a v té, řekl bych, nepředvídatelnosti určitého konkrétního průběhu. Pravděpodobně se bude moct věda, jaksi při dalších výzkumech, se bude moct nějak dopátrat toho, že třeba určité typy nebo určité druhy mozkových procesů povedou k určitým typům nebo druhům třeba těch psychických tak obsahů psychických. Ale konkrétně bych řekl, to je něco obdobného, jako je složitá individuální psychika každého člověka tak, že jsou určití lidé, kteří snad můžou říct zcela přesně, co budou dělat nebo říkat, dejme tomu, v určitém časovém budoucím úseku. Ale do těch detailů, aby se řeklo, že každé slovo už je předem dáno, takže každý úkon člověka je předem určen, do té doby tady určenost nikdy nebude. A v tom spočívá ten důležitý princip lidského života, teda princip svobody. Já jsem taky ve spojení s takovým tom facebookovým, s jedním zajímavým člověkem, který se jmenuje Jan Fikáček, že na Facebooku se prostě furt prezentuje, a ten v nějakém tom posledním, jak se tam říká, slegu, že jo? No, tak ten tam uvedl nějaký citát ze Schopenhauera. Já jsem teda Schopenhauera jako za mládí dost studoval, ale jsem tam nikdy nenašel, no ale asi to tam někde bude. Ten říká, že člověk může dělat, co chce, ale nemůže chtít, co chce. Načež já jsem řekl, to je úplná pitomost, ale je to přesně v obráceně. Člověk nemůže dělat, co chce, protože samozřejmě naráží na spoustu společenských, přírodních a jiných teda překážek, že jo. Ale naopak může chtít, co chce, teda by chtěl. Neboli může si představovat cokoliv, že chce, a může prostě, neboli to je ten důležitá součást lidské psychiky, která pravděpodobně nikdy nebude nějakými neurofyziologickými procesy předem určena. A to je, myslím, řekl bych, ten důležitý princip té lidské svobody, která je s podstatou, s tou nehmotnou podstatou lidské psychiky, která je neodvratně spojena. Já jsem byl před nějakým časem, jsem byl na takovém jako workshopu, který pořádala ta filozofický ústav, že ČSAV, tam myslím, místopředsedou je docent Marván, jestli ho znáte. Ten tam hájí takové dost to striktní deterministické stanovisko, že tedy vlastně ty neurofyziologické procesy, ty jsou jaksi předurčující i pro toho lidského ducha. No ale samozřejmě on tam neměl jaksi příliš mnoho oponentů, ale byli tam také právníci z nejvyššího soudu, tuším, a myslím, že jeden z ústavních soudů, a ty tak jako trošku nad tím kroutili hlavou, no, takže ono jako se nedá, protože to by znamenalo, že by vlastně padl princip trestní odpovědnosti a vůbec jakékoliv odpovědnosti, tak to zase tak daleko asi společenská návaznost na tyto tendence zasahovat nebude, nehledě k tomu, že tomu brání podle mého názoru i teda podstatné důvody, řekl bych, filozofie lidského života. Takže já se zase trošku, ještě máme času, možná. Já se ještě zase trošku zeptám, jestli k tomu, co jsem vám přednesl, protože já se potom přenesu ještě také na to, trošku na to společenské pole, a to nás bude taky zajímat, protože vlastně expanze lidské psychiky v tom společenském styku, v tom společenském měřítku a
v tom, abych tak řekl, společenském kolotání vede vlastně k vytvoření něčeho, čemu říkáme takový ten duchovní svět, svět ducha, že jo, prostě má smysl hovořit vůbec o duchu, že jo, pokud to není zrovna takový, jenom to dítě v té bílé košilce, jak jsme si mysleli snad do těch 5 let, tak to bych řekl, je také dost důležitá součást lidské psychiky, která expanduje někam dál do toho společenského měřítka. Takže k tomu, co jsem vám řekl, jsou k tomu i nějaké diskuzní takové náměty nebo nějaké dotazy, že bych měl něco ještě dál podrobnější rozvést nebo upřesnit. Můžu mluvit ještě o určitých zajímavostech týkajících se teda konkrétně lidské řeči, co také zajímá trošku i nás spisovatelé, já také dělám jako trošku i do beletrie. A o tom, že jo, to je spisovatel, který má nesčetné množství cestopisů na svém, můžu říct, triku, že jo. Takže v každém případě se trošku musíme zabývat také tím vlastně, jak je lidská řeč utvářena. Já jsem přesvědčen o tom, že bez toho, kromě toho, co jsem řekl předtím, že bez principu metafor by lidská řeč prakticky vůbec nemohla existovat. Protože je spousta skutečností, které nedovedeme pojmenovat jinak, než tím, že je zase nějak přirovnáme k nějaké skutečnosti jiné. To je vlastně princip metafora, že jo, což asi známe i z poetiky, že je vlastně zkrácené přirovnání. A to proniká do všech vlastně slov, kromě toho, co jsem už řekl, toho principu zobecňování, protože máme poměrně dost málo tak přesných pojmů, aby jejich metaforické nějaké přenesení někam trošku jinam, do jiných významových oblastí, aby bylo vyloučené. A těmi metaforami my si ohromně rozšiřujeme náš významový horizont, že jo. Například i, já teda nejsem žádný angličtinář, otec, že jo, který žil, žije 50 let v Americe, tak by to mohlo specifikovat víc, ale já vím, že třeba americká řeč je si na ty některé významy poměrně chudá, že jo, a nahražuje se to tím, že do metaforických obrazců řečových používá předložek, jo. Takže mnohá prostě slovesa anglická jsou vylepšována a jaksi přeměňována ve svých významech tím, že se k ním přidá nějaká předložka. To je také svým způsobem už v zobrazování určité, že jo, protože když někam předložím, dáme předložku, já nevím, on nebo že jo, co se dává běžně, et, že jo, a tak dále, for, takovýhle předložky, že jo. Takže tím se už vlastně rozmnožuje řečový potenciál. No, o básnicích ani nemluvě, že jo, ty bez metafor by vůbec nemohli použít žádných básnických, protože to už jsou potom celé metaforické obrazy. Takže to je jeden z důležitých principů, který svědčí o té tvůrčí činnosti, že jo, tvůrčí síle lidské duše. No. A to samozřejmě napadá mě, že by byla strašně zajímavá třeba a plodná, i filozoficky plodná práce, pokud sice o důkladné analýzy třeba konkrétních živých jazyků, nejenom prostě jednotlivých věd, ale celé té struktury jazyka, včetně teda syntaxe, že jo, a včetně prostě těch přeměn významových, které v těch jednotlivých vztazích vznikají, že jo.
Je vám taky známo, že významy se mění, že existují takzvané lexikální významy, neboli významy se mění nejenom podle jaksi nějaké slovní definice, ale podle toho, v jaké souvislosti, v jakém vztahu k jiným významům nebo k jiným třeba prvkům věty se ty slova používají. No. Neboli to by byla skutečně ohromně záslušná práce, ne pro jednoho člověka, ale pro celé týmy prostě budoucích filozofů. Dělá se to. Tohle dělá hodně a ale dokonce se... můžeme být jako Češi trochu pyšní na to, jako jeden Čech, profesor Ambutr, jezuita vašeho věku, budeme mít 89, přeložil Heideggerovu knihu Technicum dicere do japonštiny. Jako bohužel ten výkon, který tady předvedl, to znamená, jo, on teda je napůl Němec, takže řekněme, že němčina je jeho druhý mateřský jazyk, ale japonština je tak odlišný jazyk, no, odlišný, že bohužel jako možná tady tatínek Felixe, který je japanista, by mohl posoudit jako ten výkon. Jo? My to vůbec nemůžeme filozoficky jako posoudit, protože nemůžeme sledovat ten konstrukt. Jo? Ale to, že se dneska píšou knihy z oboru fenomenologie, které píšou Vietnamci, Japonci a Číňani, a to ve svých jazycích, to je zničující, akorát jako diskutovat se o tom úplně nemůže. Já jsem tady našim dvěma slovenským přátelům říkal, že číst Heideggera slovensky, což jde, protože Slováci mají... Ale to vůbec ten český, to byste nepoznali. Ten překlad Teodora Vince ve slovenčině a ten překlad Chvatíka a Koubu v češtině, to jako nezainteresovaný čtenář nepozná, že jde o stejnou knihu. A jako my jsme tady dokonce s jedním zavilým Slovákem měli velký spor o to, jestli u zkoušky z Heideggera on bude používat ten slovenský překlad, nebo ten český překlad. Můžeme se domluvit, že oba budeme používat ten německý originál, jo, ale kdo ten druhý překlad nečet, tak neporozumí ten člověk. A to je jako každý překlad je výklad toho textu. To s váma souhlasím, i když já si teda jaksi dovolím tvrdit, že čeština a slovenština se dosud teda v syntaxi a v gramatických jaksi prvcích neliší natolik, aby tady měly být nějaké závažné rozdíly, takže on možná ten rozdíl také bude spočívat v tom, že už se odlišným způsobem přistupuje k tomu vlastnímu překládanému textu. Já teda s tím mám určité zkušenosti, protože já jsem se teda pokoušel něco také ze svých knih, že jo, kterých jsem teda už napsal poměrně dost, jako přeložit do angličtiny. Samozřejmě teda já nejsem schopný prostě to udělat ve větším rozsahu sám, akorát jsem si teď udělal jednu anglickou přednášku, kterou hodlám prezentovat na sympoziu Ludvíka Wittgensteina v Rakousku, ale stejně jsem si to musel nechat korigovat. Protože i když člověk už tak nějak trošku poznal, že ty odlišný principy syntaxe a prostě věcných skladeb a prostě takových těch elegancí jazykových v češtině a v angličtině, tak naprosto nejsem schopný bez, já nemám nějaký zvláštní jazykový vzdělání, že jo, tak bez nějakých prostě dalších odborných zásob nejsem schopný prostě odevzdat nějaký úplně bezvadný text anglicky. Ale ty potíže, které s tím jsou spojené, těch já jsem si vědom a který jako oceňuje čím víc, čím se tohleto problematikou zabývám. No. Ale teď jsme se trošku dostali už na takový, jak si už
užšej specializovaný, nebo užej. Já bych se vrátil k tomu specializovaný téma. Vy jste chtěl něco? Slovům a výrazům. Mě napadlo ten Sokratův výrok, že nic nevím. Mně se to zdá taky špatně. No to samozřejmě, to je aforismus. Ne, ale on nemůže vědět, co neví. No tak vám říkám, že je to aforismus, neboli aforismus musí předpokládat, že v tom je nějaký stupeň nelogičnosti. No, takže prosím vás, ono je potřeba uvědomit kontext toho výroku, jo? Ten výrok je překlad nápisu nad Delfskou věštírnou. Ten nápis nad Delfskou věštírnou je Gnotý se auto. Poznej sám sebe. Protože řečtina nepoužívá interpunkční, stará řečtina nepoužívá interpunkční znamínka, tak je otázka, jestli je to vyhledávací, jak se jí zničí, jak se jí dá rozumět, anebo jestli je to imperativní věta. No, Sokrates říká, že to je otázka. No, to je to. No, kdo jsi člověče? No, jo? A teďka Sokratova odpověď na tuhle otázku je vím, že nic nevím. Tedy nejsem Bůh, který může vědět něco, jsem jenom člověk a tudíž mezi člověkem je to buď tak, že vím, že nic nevím a pak jsem v pořádku, anebo si myslím, že něco vím a pak je to hybrid zbícha. No, takže takhle vykládám, my musíme vždycky jako v tom porozumění smyslu toho výroku musíme brát zřetel na tu souvislost, na tu situaci, v které je ten výrok uplatněn. No. Tak jo, děkuji za velmi odborné a zasvěcené vyložení, to jsem ani jaksi, tuhle souvislost jsem teda sám ani neznal. Tak to je, jako, zase, že by to bylo tak úplně notoricky známé, to úplně není, no, ale je to opravdu tak, jo. Já myslím, že jsme zvolna od toho výkladu přešli nějaké volné diskuzi. A myslím, že bych se já ještě zeptal, potom, po té diskuzi samozřejmě bych si ještě rád teda trošku popotáhl tu orientaci na tu společenskou aplikaci. Ale myslím, že tady jako základní problém, který tady vznikl a zazněl z obou těch dotazů publika, jak od pana Jandy zřetelněji, tak u Marka, tam já jsem tomu rozuměl, protože to bylo v kontextu našich přednášek. Jo, jako je to otázka vztahu mezi filozofií a vědou. Jo. Říkal pan doktora Bejcídra, vyplývá určité neobvyklé, ale jako kvalitné zdůraznění významu filozofie. To dneska neplatí. Filozofie dneska disciplína bezvýznamná a kdyby se netvářila jako věda, tak by byla zavrhnutelná. To se si nedělejme nejmenší iluzi. Ale jest, jo, a teď je teda, jo, vztahme si filozofii a vědu. Pan doktor Petříter říkal, že filozofie čerpá z vědy. Jo, to znamená, jakoby prioritní vědecký průzkum, ten je fakticky orientovaný a filozofie čerpá z těchto fakt. Jo, oba ty hlasy se zametaly spíše pohledem, zdali filozofie není před vědou. Nejdřív není filozofie. Jo? To bych řekl, že je stanovisko dnes jaksi hajitelnější. No, jako, to, co vedlo Marka, je naše dvousemestrální zabývání se Husserlem, který se pokusil, pravda neúspěšně před 100 lety, postulovat fenomenologii jako jakousi předvědu, jako disciplínu, kterou všichni zpět, jo, filozofie je něco, co se zabývá celkem. Na tom v tom jsme zajedno. Vědy, žádná věda se nezabývá celkem. Každá věda se zabývá tím, co je pro ní speciální. Každá věda má předmět svůj.
A dokonce nemůžou být dvě vědy, které by měly stejný předmět. Kdyby to bylo tak, tak buď jsou totožné, nebo jedna z nich je pavě. To je důležitý si uvědomit. Ale teď je otázka, jako ten projekt fenomenologie jako jakési přísmé vědy, jako něčeho víc než vědy, se nepovedlo vybudovat. No? A jo, to, co tady přednášel pan doktor Pekcítr, to je snaha ukázat, jakoby, že filozofie je něco nad vědou, co čerpá z těch vědeckých poznatků. V té věci je problém, a to je moje otázka, jako zdali ve filozofii je možné nějaké faktické poznání. Jo? Já jsem hluboce přesvědčen, že faktické poznání ve vědě, ve filozofii není možný, protože filozofie se zabývá reflexí. No, tím, co jste tady krásně, aniž jste použil tohohle slova, krásně představil. No, to já jsem v podstatě ale vyjádřil taky. Až na to, že teda můj pohled na budoucnost filozofie je právě trošku odlišný, teda, že filozofie by měla nějakým způsobem sumarizovat jaksi celkový objem důležitosti lidského poznání. A to bych řekl skutečně teda poznání v určitých konkrétních směrech není v silách filozofie, ale filozofie by to prostě měla respektovat, ale to, co je důležité a pro filozofie nesmírně teda, bych řekl, i trošku závazné, aby veškeré pravdivé, nebo aspoň velmi přibližně pravdivé poznání dala do jednoho systému. To já se snažím teda naznačit tím, co jsem označil za prostě svůj přístup k relativistické filozofii, protože filozofie by měla právě tu různorodost i třeba někdy protichůdnost různých konkrétních poznávacích pramenů by měla nějakým způsobem vysvětlit a dát na nějakou takovou jednotně přijímanou bázi. A to je, filozofie potom nemusí být nic jiného už, než prostě schopnost furt dál a dál přemýšlet a furt dál prostě budovat další a další poznávání nějakých dalších stavů. Je to můj teda osobní přístup samozřejmě k filozofii, že jo, když jsem se teda jaksi na tuto platformu dostal, tak já to považuji za jedinou možnost jaksi filozofického pokroku. Protože veškeré myšlení nakonec, když bychom to analyzovali psychologicky, spočívá v čem? Spočívá prostě v získávání nových teda myšlenkových obsahů, že jo, což jsou v podstatě teda myšlenkové nějaké uzly nebo pojmy nebo prostě myšlenkové nějaké zásady a dále v poznávání dalších vztahů jejich. A ty vztahy nějakým způsobem mají ty myšlenkové obsahy dále tedy prohlubovat a dále prostě jim dávat jiné možnosti, jak aplikací, tak prostě dalších průzorů. To je, bych řekl, budoucnost filozofie. Myslet, ale kvalifikovaně a zasvěceně. To je všecko, co asi se o budoucnosti filozofie dá říct, neboli budování filozofických systémů, což bohužel dneska ještě je, máme ve filozofii i v současné době prostě vytvářejí se neustále nové izmy. No tak to je prostě jednostranný určitý pohled, který je teda sice báječně skloubený prostě s nějakými předpoklady, ale ty předpoklady zůstávají už jaksi ve vzduchoprázdnu. Takže já se domnívám, a to je, bych řekl, to, co jsem od mládí, od filozofie požadoval, a to, k čemu jsem také nakonec dospěl, no tak já jsem přečetl nějakých 200 originálních filozofických titulů, měl jsem možnost se seznámit od historických pramenů až
po současnost snad výjimečně s výjimkou toho komunistického období, kdy teda řada pramenů, vy to sám víte, prostě nebyla absolutně teda přístupná, že jo, tam to byly libry prohibitý, no tak tam jsem trošku zaostal možná. Ale nemyslím si, že by mě zase tolik toho bylo ušlo. No a snažil jsem se prostě z toho vybudovat něco pro sebe taky, abych prostě měl jako ke konci života, aspoň abych měl teda jako jasno i ve filozofii, i prostě v systémech, které jsou v filozofii nějak podložený, jak to tam vlastně vypadá. Tak jestli vy jste ještě, máme ještě hromadu času, půl hodiny, takže vy máte otázku. Prosím. Pan Pinc nám třeba říkal jednou, že by se měl jako člověk pokusit jednou za čas, nebo aspoň nějaký člověk v generaci, přečíst věci, co byly napsané v rámci filozofického poznání. Když mluvíte o té vědě, tak mi přijde, nebo já nevím, jak se k tomu stavíte, ale že to myšlení je jakoby, když nám to pálí, nebo když jsme prostě inteligentní, takže z hlediska té filozofie by bylo možná lepší se vykašlat na ty věci, co byly, a investovat svůj čas do toho, aby jsme teda poznali a poznali pořádně ty vědy, na kterých potom budeme nějak zakládat to naše přemýšlení. Já vám teda, jestli dovolíte, odpovím. Obojí je důležité. To jo, ale jsme omezení časem, že jo, nemůžeme. No, tak samozřejmě je to potom otázka vhodného výběru, já nevím. Celosvětových filozofických titulů je určitě na tisíce, neboli je dobře se orientovat teda na ty nejdůležitější, na ty, který teda pro filozofii opravdu něco znamenali. Tím si totiž, tím nestratíte čas, tím si uvědomujete tu současně jaksi tu problematiku, která je v podstatě ve filozofii furt obsažená a která se nikdy z té filozofie nebude moc vymýtit. A ta problematika je zejména v té oblasti epistemologické, protože tam je to vázáno na ten právě ten protichůdný systém toho objektivního a toho subjektivního světa, který jsem se snažil vám teď trošku jako po té psychologické stránce naznačit. A který v životě naprosto nějak jako ani tak nějak moc nevadí, pokud si to nepromítneme do tuhle těch dvou základních pozic, na jedné straně poznávající subjekt, na druhé straně poznávaný objekt. Poznání je možný jedině stykem, to jsou vysoce abstraktní pojmy samozřejmě, ale pojmy, které jsou v poznání obecně uplatnitelné. Jedině tím stykem je možné poznání a jedině už z toho vyplývá, že poznání absolutně není možné, protože poznání je v podstatě vztah. To je prostě velmi obecně a velmi stručně vysvětlená celá podstata problematiky epistemologie, která se automaticky projevuje potom do všech dalších filozofických oblastí. A na to, abyste na to ten jednoduchý princip přišel, tak na to je třeba buď si ho někde přečíst, což můžete, já vám můžu dát bez problémů, vám můžu dát jednu svou knihu filozofickou, která se jmenuje Relativistická filozofie. A další teda samozřejmě možnost je se pokusit to teda extrapovat, což jsem teda dělal já, z různorodých filozofických pramenů, které samozřejmě jsou zajímavé historicky, některé už dneska po nich ani pes neštěkne, že jo, ale některé jsou pořád platné, protože zahrnují prostě to důležité, čím se filozofie pořád musí obírat a bude se zaobírat pořád. Tuhle ten jednoduchý princip, ten vede ke strašně složitým komplikacím prakticky ve všech i současně přijímaných filozofických systémech. Já vám jenom prostě ještě teda, abych to nějak uzavřel, já vám chci jenom teda naznačit, že to, co jsem prostě uvedl, že jsou tady ty dvě velmi odlišné roviny, se ku podivu v lidském životě vlastně vůbec moc neodehrává.
protože ty roviny se v každodenním styku nesčetněkrát prolínají, jsou na sebe vázány a nikomu to v podstatě jako nepřipadá nějak divný, nikomu nepřipadá divný, že mluvíme, že vyjadřujeme nějaké své myšlenky, nikomu nepřipadá divný, že o něčem přemýšlíme, že na něco vzpomínáme a to, o čem přemýšlíme, okamžitě někde uplatníme v nějaký další třeba i konkrétní situaci nebo při naší profesi, že jo. Že budeme, že využíváme a počítáme s nesčetným množstvím informací, které teď velmi zjednodušeně ovšem ne vždycky přesně získáváme z těch počítačových databází. A to všechno prostě nějakým způsobem vytváří další společnou atmosféru, kterou bychom mohli nazvat eventuálně atmosférou duchovní. Ta duchovní stránka se samozřejmě převládá v určitých směrech, což jsou třeba zejména teda oblasti náboženské, oblasti umělecké. Když vezmete umění, že jo, tak to je vlastně kult lidského ducha, že jo, zase jinými prostředky. Ta může převládat také v určitých oblastech emocionálních, že jo, můžete mít i třeba nějaký, vemte si Macrona dneska, že jo, prostě vzal si součitelku 24 let starší, že jo, což je naprosto anomálie z hlediska jaksi biologického, ale možná, že nějaká prostě jaksi duševně přijatelná forma tedy styku mezi mužem a ženou v té oblasti tedy vysoce emocionální. Takovéhle prostě věci se denně odehrávají v tisících, milionech různých situací. A ta duchovní oblast, to je vlastně teda jakási projekce té individuálnické psychiky někam navenek ve spojitosti s tím, co lidi vzájemně spojuje. Neboli ta duchovní oblast vlastně je jako něco materiálního, co se ani nedá dobře definovat, já nevím, vy byste to těžko asi hledali a já taky. Zrovna taky jako se dobře nedá teda definovat to, co teda se běžně nazývá duší. Jak byste chtěli definovat lidskou duši? Pokud to není prostě něco, co potom, když umřem, tak dostane křidílka a uletí na nebe. No, to je prostě, rozumíte tomu, ta psychická oblast nemá adekvátní výrazové prostředky, protože celá vlastně lidská psychika je především orientována na tu oblast těch vnějších dějů a těch vnějších skutečností. A ty duchovní oblasti, když mluvíme o vědomí, my k němu ani nemáme dobrý přístup jiný než tou introspekcí, že? Než tou vlastní teda vnitřní zkušeností. A proto je teda velmi těžké prostě najít i, bych řekl, i slovní, i nějaký teda takový způsob, jak plně pochopit smysl a význam těchto oblastí. Vy jste se chtěli něco zeptat. Jak je to se slovem duše v jiných jazycích? S čím? Se slovem duše v jiných jazycích, jestli tam ten návod není lepší. Duše řecky je to nefeš? Ne, pokud byste se chtěli s tím důkladně seznámit, pan nakladatel sice se vzal pár knížek všeho sebou, ale on je zvyklý je prodávat, já vám je můžu dát ze své ještě skromné zásoby. Tam to podrobně vysvětluju, no, je to v podstatě fikce, ale velmi důmyslná, účelná a jaksi pro lidstvo nepostradatelná fikce. Prostě to, co člověk pociťuje ve svých už od pradávna, že od pravdověku, kdy se vlastně psychika začala vyvíjet, tak co pociťuje v té oblasti toho vnitřního světa, potřebuje nějak pojmenovat, potřebuje to identifikovat s nějakým markantním vnějším předmětem, který je viditelný, že jo, který je snadno přístupný, no, tak prostě si vytvořil takovýhle pojem, že jo, ale současně takovouhle představu. Neboli vlastně tím materializoval
svůj vnitřní svět, nic víc. Takže to je... Politická poznámka. Toto je, to, co říkal pan doktor Pekřídr, je pojetí duše jako transkulturně. Od všech časů v různých kulturách. U Platona a ve stopách Platonových celý evropský tradice je to jinak. U Platona duše není to jako nesmrtelnost pro druhé, jako pro druhého. Jo? U Platona je to nesmrtelnost duše sama k sobě. Jo? To je něco úplně jiného. Nejde o to, že se někdo někomu zjevuje. Nýbrž o to, jo? U Platona je to tak, že duše musí být něco trvalého. Duše je kružnice, tedy máte náma, Platonova definice duše je kružnice. No, protože kružnice je jediná schopná pohybu, který nezačíná a nekončí. A proto je pramen veškerého poznání. A protože je duše kružnice, musí být nesmrtelná. U Platona není důležitý posmrtný život duše, jo? Před narozením duše, to je důležitý, jo? Jako co ona byla. A protože ta kružnice duše má tři formáty, bychom mohli říct, jo? Jeden je kosmický a je dán v podstatě rovníkem a obratníkem, jo? Jako ta koule je definovaná těma dvěma kružnicema, ten prostřední je formát obce, která má taky kruhový obtíž, jo? A ideální oblast má 5044 obránců hrady Platona. Jo? A ten individuální, jo? To je ta naše duše. Jo? Ten je teda zase o ty hrady nižší. Jo? Problém je v tom, že dneska, když se o tom bavíme, tak se směšujou tyhle dva pojmy dohromady. Ten jako trans kulturní, ta duše pro druhého a tenhle ten platonský. Jo. Vlastně celá evropská tradice je spor o to, jestli se podaří uchovat tu platonskou diskuzi. Jo, tu platonskou diskuzi dneska. To je jako, to jsou kořeny evropské tradice. Jenom teda, když jsem takhle do toho vletěl, tak kolega Rozvínek mě citoval, ale ne úplně přesně. Já jsem neříkal, že člověk, jo. Já jsem říkal, že úkol univerzit v dnešním světě je, aby se alespoň jednou za 100 let přečetlo všechno, co bylo do té doby napsáno. A neříkal jsem, že si to myslím já, ale říkal jsem, že nám to říkal Patočka. Jo? Jo, to je důležitý. A pozor, jo, jako to, co jste říkal vy, to je převládající mínění, ano. Jo? Ale teď si to představte, říkal jste, že nemáme dost času. No to pravda nemáme. Ale teda, jestli už dneska nejste poměrně hluboce obeznámeni s výsledky alespoň třetiny věd, tak to do smrti nestihnete. Jo? Když se pak budete zabývat tou filozofií. Jo? Jako, než se na... Dneska neumějí vědci z jedné vědy přečíst texty vědců z jiné vědy. Nejsou k tomu kompetentní, zkuste si to. Jo? Jo. Jak potom může filozofie provádět to zobecnění, když jsme v tom všichni nekompetentní? Jo? Můžu do toho vstoupit? To je ten problém. Tohle, co navrhuje, promiň, ještě je to, co navrhuje Patočka, jo? Vůbec se nepředpokládá, že by člověk Roubínek nebo člověk Pinc se o to pokusil, to se nedá stihnout. Ale když člověk Roubínek přečte 50 knih, 5000, jo. Já jsem kdysi spočítal, že člověk, jako který je normální čtenář, přečte za život 1 000 000 stran textu. Můžete si to přepočítat, jo? Musí mít ten člověk trochu dlouhý život a musí číst od relativně útlého věku, ale to je hodně.
To není, pane docente, to není tak moc, to já myslím, že jsem přečetl. Já se, to je spodní odhad, jasně, já myslím, že jste přečetl, jo, vy jste dobrý čtenář, jo, já, jo, jako je, moje švagrová, my v této souvislosti, ona je malířka, výtvarná umělkyně, když jsem to říkal, jak ona nemohla pochopit, protože toho moc nepřečetla, jo, tak mi nakreslila můj pokoj, v který udělala takovýho šneka, knihovnu, aby se to tam vešlo. Jo? Ta knihovna je jako několikrát kolem dokola toho bych, jo. No, já jsem jí pak říkal, ať přepočítá ty knihy a taky krucina, to pak má člověk přečíst knihy, který má jenom ve svý knihovně. Jo? No, ale já, tohle není žádná blbost, jo. Jako knih je mnohem víc než těch, který stačíme přečíst. Kdybyste to chtěli stihnout, tak ono jich přibývá rychleji a úplně zbytečně většinou, jo. Mnohem víc, než jich stačíte přečíst, ale jako důležitý je, že většinu toho času při čtení jsme četli samý blbosti. Blbosti, že jo? No já jsem taky přečetl spousta blbostí. No já taky. Takže zkrátka většina z nás bude jako ten mnich, který měl mnoho knih, ale nevěděl, co je v nich. Vy jste si chtěla něco zajímavého zeptat? Jo, jestli dovolíte, já jsem, pane doktore, vlastně chtěla navázat, teda bylo to stejné navrácení se k té otázce, kterou vám položil náš kolega. Ale mně se tam nelíbila jiná věc, nebo možná, že jsem to nepochopila, jak jste odpověděl, že přeci jak máme vědět, který z těch knih stojí za to, když je nepřečteme? A jako napadlo mě, že přeci vy sám z doby, kdy jste žil, musíte... Máte nějakou, máte nějakou výuku filozofickou taky? Máte? Jaký obor máte? No, já mám všechny obory, jak je tady zvykem v bakalářském studiu, ale taky poslouchám... Já si myslím, že by stačilo, kdyby vám nějaký profesionální filozof, kdyby vám nadiktoval 20 titulů, který v podstatě řeší základní filozofické otázky. Samozřejmě, jestli chcete, já se pokusím vám to dát dohromady, ale jako je těžký bez nějaký takový předběžný orientace, samozřejmě si jenom tak volným výběrem něco... Já jsem se neptala na to, jakože jaké knihy máme číst. Já jsem se ptala na to, podle jakého klíče bychom měli vybrat ty, které jen stojí za to. Protože právě jsem chtěla, jako, jenom že to bylo předtím, než to dovysvětlil pan docent. To záleží také potom... na tom, co se chcete dovědět. Neboli co chcete říct, možná, že někdo třeba nemá potřebu řešit nějaké základní otázky, jak se vám tady naznačil, že jo, z oboru epistemologie. Neboli... Já jsem nechtěla, aby se opomnělo to, že co třeba jedna doba mohla označit za nezajímavé a za vlastně ničím nepřínosné, tak pozdější doba může najednou zjistit, že třeba se to nehodilo do tehdejší ideologie, nebo se to nehodilo, že to tehdy ty lidi třeba nepochopili. Ale kdybychom znovu ty knihy... Já myslím, že důležitě bude, co je zajímavého pro vás. Protože co ideologie se... Hlíte, filozofické školy se mění, filozofické koncepce se mění. Jsou v podstatě tři základní možnosti filozofických koncepcí. Realismus, subjektivní idealismus, objektivní idealismus. Veškerý další filozofické koncepce budou vždy nějakým způsobem inklinovat k jedné z těch. A dovolíte mi ještě jednu otázku, kterou jsem taky možná... To je opravdu otázka. Vy jste říkal, že podle vás má filozofie za její budoucí úkol vlastně jako reflektovat fakta a nějak je zesumarizovat, aby byla sjednocená, řekněme. Ale mě tam nesedí jedna věc, kterou bychom možná mohl odpovědět, že pokud máme rozdílné vědecké diskurzy, ve kterých vlastně jeden stejný pojem může v každém z nich znamenat úplně jinou věc, tak podle jakého klíče by potom ta filozofie mohla ta fakta reflektovat, když nejenže není stejný názor v rámci diskurzů, ale ještě v jednotlivých diskurzech
je několik dalších často jiných přístupů k jedné věci. Já si myslím, že filozofický názor si v podstatě nakonec každý člověk musí vytvářet sám. Sám, to je důležité. A ty prameny jsou k tomu jenom jaksi pomůckou, to je ta správná, která má vám naznačit, co asi tak všecko byste měla vzít v úvahu, abyste si ten názor vytvořila. Jako je rozdíl mezi tím, co říká pan doktor, on říká filozofie, ale přesnější by, kdyby říkal moje filozofie. Ona totiž v tomto smyslu každý z nás má i v tom platonském, jo, ten poslední pohyb péče o duši je moje filozofie. Jo, to jsem si z toho vzal pro sebe a proto pak platím vlastně všechno. Jako to, co jsem nějakým způsobem načerpal, ať už z věd, z umění, z náboženství nebo z kdečeho, jo, to jsem nějak celkově uchopil a nějakým způsobem jsem podle toho nebo v souvislosti s tím vedl svůj život. Jo. Tohle je hrozně důležité. Ale jo, filozofie jako taková, jako disciplina, by něco takového dělat neměla. Tam, kde se to dělá, je z toho pěkný průser. Největší se jmenoval marxismus. No, filozofie by se neměla nikdy zvrhnout v ideologii. Prosím vás, já jsem zrovna teď právě asi před několika hodinama mě vyšla knížka, kde se také mimo jiné zabývám touto otázkou, jak je určitá ideologie, jak je, pokud teda je cestná, jak je velmi škodlivá. Pro vás bych doporučoval, to vám věnuju tu knížku. Doporučuji, abyste se mohla orientovat trošku v tom, co filozofie asi tak vám může přinést. Tam máte takový jako, je to popularizačně psáno, neboli není tam žádná prostě jaksi suchá věda. Je to psáno prostě pro čtenáře, tak s filozofickou, řekl bych, orientací, a které chtějí něco dovědět. Tamhle kolegovi, vy jste chtěl taky něco, že jo, tam to se zeptat. Tak tuhle to vám doporučuju, to jsem si psal, když jsem učil ještě na Západočeské univerzitě. No. Ale tak ještě k té duchové oblasti je zajímavá jedna věc, já jsem o tom teda nehovořil, lidská psychika a vlastně teda už i trošku lidský duch dovede vytvářet různé zajímavé prostě konstrukce, například ideje. Já v té knižce, kterou jsem teď zrovna jsem vám se snažil prezentovat a která se jmenuje O svůdnosti ideí, tak tam byste se o tom dověděli různé zajímavosti a myslím si, že pokud byste to nějak, pane docente, pokud byste to považoval za nějak zajímavý třeba pro výuku v některých oblastech. Já jsem to nečet, ale byste, tohle je no, to zatím nečet nikdo kromě mě, nakladatel a korektorky. Takže to je prostě jaksi úplná novinka, která je samozřejmě teda vázána jak na tady, na ty psychologické kořeny, tak i na to společenské potom vyznění a na ty společenské dopady. Já si myslím, že stojí za úvahu jaksi zamyslet se nad tím, jak vůbec lidské pokolení dochází k prostě k nějakým vizím, že jo, k nějakým představám, co by mělo být. Ty vize jsou samozřejmě... Četba minimálně pro vás tři. Ty vize jsou samozřejmě... Psal referát na toho Heideggera, který jsme letos četli na ten Věk obrazů světa, jo, a to je vlastně tohleto. Jako, jo, to je taky o svůdnosti ideí, jo. Tak se na to podívejte, když tak tu knížku mám, naskenujeme ji a jo, no, jako, jo. Oni nechtějí, aby jsme ji skenovali, já vím, abyste si ji koupili, no, ale jo, to by tady nebylo.
No, potom nic neprodáme. No. Cože? No, jestli máte nějakou konkurenci, že jo, samozřejmě teda dokonce přímo tady na fakultě, no, tak si tady zařiďte stánek nějaký. Konečně. My, teda, my jsme tady nepřišli, jak si s panem, na, za komerčním účelem, jo. No ale když už tady jsme samozřejmě, jak si je dobře se zmínit taky o tom, že jsou určitě publikace tady k dispozici. No, takže to je, bych řekl, to, co jsem považoval taky za nutné dodat, že prostě ty, ta hranice lidské tvořivosti, ta je někde v nedohlednu, že jo. Co si prostě lidé teda různě vymyslejí, samozřejmě jsou ideje teda naprosto scestné, zvrhlé. Když se podíváte na ideologii, která teď vládne jaksi v představitelích Islámského státu, no tak asi nebudete zrovna nadšený tím, že by to byla nějaká ideologie, která by posouvala lidstvo moc kupředu, že jo. A to je, bych řekl, jeden z důležitých úkolů humanistického poslání teda každé generace, aby se snažila vytvořit něco, co další generace bude moc přijmout a rozvíjet. Samozřejmě jsou určité peripetie, že jo, když vezmete historii, že jo, no tak je tady římsko-latinská kultura, potom kultura teda středověké Evropy, že jo, taková ta kultura, jak si spíš nábožensky orientovaná, no potom kultura renesanční, že jo, a potom, a dneska v současné době, když těch 150 let se podíváte zpátky, jak ohromně jsme prostě šli dopředu, zejména teda v těch technických směrech, ale to je taky součást lidské psychiky, technika. To. Já tady o tom taky píšu v tom Člověk to neznámý. Počkejte, já jsem vám to... Jo, to správně jsem to udělal. Takže tohle je tak trošku na ta témata, která jsem tady se snažil velmi ovšem zkratkovitě a neúplně rozvíjet. Tady je to trošku komplexnější, no nakonec je tady jedna z kapitol poslední, teda o smyslu života. Takže to je už to, co jak si tím člověk teda nějak tak svoje přemýšlení často uzavírá. Pane doktore, abych se vám tamhle jsem odděčil. Jestli dovolíte, já bych ještě rád, kdyby Ota teda chtěl něco říct, protože právě se hlásil, abyste to neviděl. Aha, no, já jsem to neviděl. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli tam cituješ Orwella, to jeho krásné tvrzení, že není blbosti, kterou by někteří intelektuálové nevyužili. Jo, já bohužel Orwella jsem jaksi v originále nečetl, víš, takže já si, i moje filozofická knihovna má svoje omezení. Tak Orwella teďka už můžeme číst i česky, ale jako musím říct, že ačkoliv z mojí angličtinou je to dosti vachrlaté, tak Animal Farm jsem četl jako anglicky dřív, než jsem vůbec věděl, jak se to čte, protože to byla základní četba takového mého pokročilejšího mládí. No a to jako ten český překlad není špatný, ale originál je originál. To máte pravdu. No ovšem, ono jaksi v dobách, kdy jste to četl, to ještě asi bylo v těch 60. letech, kdy to ještě jakž tak šlo. Ono potom, po tom období normalizace, tak prakticky turisty knihy byly naprosto nedostupné. To byly libry prohibitý. To byly libry prohibitý, ale četli se. No, tak četli se. Já jsem bohužel žádnou teda knihověci ve svých záznamech to je jako pohlivých žen neměl. Musel mít tu konexi na dodávky těchto knih, ale myslím, že jsem četl všechny knihy pana profesora Ulče už za bývalého režimu a spašování.
No ne, to byla důležitá informace, zejména takový ty cestopisní z těch míst, kam my jsme věděli, že se nikdy nepodíváme. No, to dosud víme, no. A já jsem po řadě případů jsem soudil, že to je vlastně štěstí, že se tam nepodívám a také už jsem se tam nikdy nepodíval do toho. Oni jsou taky utrapy cestování, že jo. Ale chtěl jsem vám nabídnout i ostatním jednu ukázku, to, co tady pan doktor představuje, je jeho osobní filozofie. Jo? Jiný právník zhruba jeho věku, shodou okolností taky můj přítel, a několik let jsme pracovali na stejném místě, napsal na tohle téma takhle tlustou knihu. Ten člověk se jmenuje Miroslav Beberka a ta kniha se jmenuje Evoluce svým vlastním tvůrcem. A ta kniha vyšla, když mu bylo 84 let, asi před pěti lety. Já nevím, jestli Beberka ještě žije, ale já jsem se s ním naposledy viděl. Ale byl jako z Prahy nebo z Plzně? On je z Prahy. To je také jako člověk pestrého osudu. To byl jeden z nejpronásledovanějších lidí po 68. roce, protože patřil k tomu vojenské části těch, kteří nesouhlasili s okupací, takže vyletěl velkým obloukem. A my jsme spolupracovali v zařízení, které se jmenovalo Správa sociálních služeb NVP. A on tam dělal kurátora pro propuštěné vězně 30 let. A jo, teprve po roce 89 se vrátil k právnické profesi a podílel se na některých důležitých záležitostech. Ale on bude tak váš vrstevník. Ta kniha vyšla v Akademii věd a podepsali se pod tím tři univerzitní profesoři, dosti renomovaní, že žasnou nad tím, jak někdo, on se ty léta, těch zhruba 50 let, co nic nemohl, zabýval tím, co ho zajímá na vývoji světa. Tam jsou jako neuvěřitelné podrobnosti. Ten člověk by byl skoro nejkompetentnější pro to, aby jako mohl plnit tu roli filozofie, jak to tady pan doktor Pechtýr formuloval. Ale Beberka je zrovna takovej, že on filozofii úplně nesmáší. Takže já si sice velmi cením toho, co udělal, ale když jsem se mu pokusil říct, že to je vlastně filozofický dílo, tak se skoro udeřil. Jo, takže to je jako pozorovný, on jako lituje, že těch vědních oblastí, které tam pojednal, je, já nevím, 4 nebo 5 nebo kolik. Jo? No, já jsem myslel, že jsem u tebe viděl nějakou takovou tlustou knížku, která vypadala podobně formátem a hrozně jsem se chtěl zeptat. Jednou z někde přednáště měl takovou tlustou velkou knížku, červeným je to. To je nový vydání Švanice, podle mě. Aha, jo, ale tohle vypadá podobně a jo, jako Evoluce svým vlastním tvůrcem. Stojí to nepředstavitelné peníze, jo, jako snad 700 to stálo, jo, takže, ale já jsem si to koupil původně jako z čistého sentimentu, že toho člověka jako dlouhý léta znám, a bál jsem se, že to je škvár, jo. Teda opravdu není, jo. Jako, no ale, jo, jako důležitý je, že to je takovej ten, jakoby osobní výstup. Ten redaktor té publikace do předmluvy napsal. Představte si, že za vámi do redakce přijde 84letý právník, přinese tlustospis v rukopise, řekne, že se tím zabýval 50 let a že by to rád vydal. Co s tím uděláte, pane redaktore?
přečtu druhou a předposlední kapitolu. No, jo, a jako za normální okolnost každý redaktor už dopředu ví, že ten člověk je prakticky na 100% mašíbl, neboli magor, šílený blbec, jo? Což jsou lidi, kteří obklopují prostředí všech univerzit a stávají se peklem i jejich učitelů, protože za každým docházejí takový ti, jako Vopěnka vždycky říkal, že poznal se 140... To je fikáček, to je přesně fikáček. Fikáček je persona, fikáček je personalizovaná, personalizovaný mašíbl, všechny velký písmena, jo, jako... Ale jo, Vopěnka říkal, 148 těch, kteří mi přišli vysvětlit, že Einsteinova teorie relativity neplatí. A dožadovali se, abych si jejich pojetí vyslechl a prostudoval, protože se člověk spálil. No, ale také to patří k poslání univerzitního profesora. Tak pozor, jako, jo, to, že někdo se věcí zabývá jakoby soukromně, z lásky a buduje si na tom základy svého života, to je parádně důležitý a rozhodně to není žádná blbost. A tam, kde se dokonce povede, že se takovýhle dílo zachová, že se to vydá, po mnoha letech se může ukázat, že to je velký štěstí. V minulosti takových případů je velmi mnoho. Nejdůležitější. Dneska tady pan doktor říkal, že se v mládí zabýval Schopenhauerem, tak no, Schopenhauer... Mimo jiné teda. Já vím, ale Schopenhauer jako, dokonce, jako nikdy nebyl profesionální filozof. A dokonce, jestli se teda můžu o tom zmínit, když jsme byli na vojně v PTP, tak já jsem tam hodně přečetl filozofické knihy, protože já jsem za děvčatama jsem tam nechodil, do hospody taky ne, takže když byla volna nějaká sobota nebo neděle, tak jsem ležel na kavalci a celý den jsem četl, nebo prostě po večerech. Jo. Takže mimochodem právě ten Die Welt als Wille und Vorstellung, oba díly, jsem si přečetl na té vojně. Dobrá kniha na takovou. A nebo když jsme měli noční službu, to byla taky, jo, protože služba, že jo, to prostě se musí půlku noci sedět u stolečku, že jo, jenom tak sedět, to mě jako nebavilo, tak jsem si četl. Přitom to jako nebylo neslučitelné s povinnostmi toho dozorčího. No. Takže o to ty jsi přišel. Mimochodem Ota původně tam taky byl, jenomže nějakým způsobem ze zdravotních důvodů se podařilo mu se z toho vyblít. Takže, ale, takže proto si nikdy Schopenhauera nemohl číst. No, že jo, nebo si ho četl? Taky ne. To, je strašný, to jsou dvě strašně rychlé, po 500 stránkách. Jedním svazkem jednu váhově listoval. No, no, tak to já myslím, že Schopenhauer je úplně stejný. Schopenhauer si čte, ale přitom on teda, no, ta jeho filozofická představa je samozřejmě iluze, že jo, ale tak jako má spoustu zajímavých postřehů, no. Podatelně máte ten krátký text o smrti, tak 100 stráneček, jo, to je velmi pěkný text a ty, kdo si to přečtou, tak nelitují. Ono některé filozofie lepší číst ani ne tak pro poučení, jako pro spíš povzbuzení ducha. To je v Schopenhauer dobré. No. Ale tak, víte, no, filozofie je láska k moudrosti, že jo, no, tak je třeba ještě prostě získat tu lásku k filozofii. Jo, jo, to je důležité. A musíte si na to udělat čas, na to taková vojenská služba. Já mám 17 let odhlídáno, jo, jako no, 17 hlídače. Let jsem dělal nočního hlídače a jo, jo, a to je bezvadné, teďka bych to nemohl dělat. Oni mají dneska všude ty píchačky a musíte furt chodit po tom objektu a střežit to. To jako tam jste si mohl buď zalíst a spát až do rána, anebo si člověk mohl něco číst, což je jako neocenitelný a touhle
jednu dobu jsme hlídali PVT na Budějovický Honzou Lopatkou s tím literárním teoretikem a takové, jako mnohé takovéhle objekty byly střeženy různými politickými zločinci. Zbyněk Fischer a alias Egon Bondy hlídal 10 let kostru Verliby v Národním muzeu. Je to opravdu lukrativní zaměstnání, protože on tam měl židličku, stoleček a jako měl dávat pozor, aby kostru Verliby někdo neodnesl. Tehdy se ještě, a to teda jako, jo, jako, jestli jste se tam byli někdy podívat, tak to bylo to jednak vysoko, jo, takže on se opravdu nemusel o nic starat. A, jo, a ne, nebylo to, že kdyby si na ní chtěl někdo šáhnout, tak s tím neměl co dělat. No a psal tam tu knihu Útěcha z filozofie, Útěcha z ontologie se to jmenuje, jo. A to je knížka, jako to je dávno předtím, než začal psát ty potomstvíci, které ho proslavili. Za tuhle knihu si představte, dostal kandidáta věd 60. A stal se filozofem z profese a dostal umístěnku do Národní knihovny, univerzitní knihovny, aby psal anotace na filozofické spisy. A on se do toho hrozně ponořil a vrhl se do toho, ale posledně ho museli dát do invalidního důchodu, protože on ty anotace psal takovým způsobem, že to nebylo obhajitelné. Jako já jsem některé četl, které moje první žena tam pracovala, tak to bylo opravdu zábavně. Jako anotace končila z toho plyne, že mi Merleau-Ponty může políbit prdel. To asi rovno ta, která mi padla. Takže takto barvy, že jsou to naprosté krávoviny. Jo? Jako začínal titul, tak pak se stal invalidním důchodcem a skoro až do smrti tím invalidním důchodcem. Tak. No, já teda nedošlo úplně na tu finální fázi, ale možná, že ta debata té věci dodala na význam. Jo? Takže není úplně všem tom konec, když se někdo dožil 80 věku. Nejstarší filozof, kterýho já osobně jsem znal, byl Hans Georg Gadamer, jo? Který je jediný filozof, který žil ve třech stoletích. On se narodil před začátkem roku 1900 a umřel 102 let, jo? Tedy v 21. tisíciletí. Jo? A kdysi už teda za novýho režimu přišel takový nápad, já jsem ho tlumočil na Vědecké radě filozofické fakulty, aby Hans Georg Gadamer dostal čestný doktorát Karlovy univerzity. Rozpoutala se vášnivá diskuze, která málem tomu doktorátu zabránila. Nebylo o to, že by si někdo myslel, že to nemá dostat, ale šlo o to, v kterém oboru ho dostane. A skoro se poprali, jo, literární teoretikové, filozofové, estetikové. A jo, já jsem pak nakonec říkal, jo, že se to musí vlastně prodiskutovat a že to odloží. A já jsem pak říkal, no víte, nechci vám nic radit, ale ono je mu teprve 98, jo. On ještě nějaký rok může vydržet. A to je to milo. Tomáš, jak se jmenuje ten, na to furt myslím, kníže, logik, vynikající logik z filozofické fakulty, původně v Matfisu. Ruský emigrant, potomek ruských emigrantů, má ruský jméno, ale on je kníže. Penkevič, no jasně, kníže Penkevič. Jo, kníže Penkevič se přihlásil a říká, víte,
na rozdíl od skoro všech tady, já nevím, kdo to Gadamer je, ale hlasuju pro to, co říkal Pinc. Gadamer opravdu dostal ten čestný doktorát ještě ke svým 99. narozeninám. A my jsme pak na jeho stý narozeniny vypravili autobus z tehdejšího IZV a jeli jsme mu gratulovat do Heidelbergu k těm stejným narozeninám. Úplně jsme to neodhadli, protože hostů bylo něco přes 3000. Totiž jenom ti, kdo byli ministři a vejš, byli přímo v tom sále, protože Sokol byl tehdy ministrem školství, tak Sokol byl v tom přímém sále. Ostatní seděli ve všech přilehlých s velikými obrazovkami plošnými a tam sledovali v přímém přenosu tu akci. Jo? A my jsme mu přivezli baterii moravského vína od firmy Kováč, jo? Kterou jsme mu pak předávali. A to byl komentář k tomu, že on když byl v Praze těch 99 letech, tak po veškerém tom absolvování toho provozu říkal, helejte se, ale já když nevypiju třetinku červeného, no, tak já neusnu. A tak jsme s tímhle tím dědečkem. Jo, jsme obrazili asi 4 pražské lokály a ono mu to víno nikde nechutnalo. Jo. Tak teda nezůstalo u dvou decky, vypili jsme jich teda jako hodně přes půl litru a nakonec mu Sokol říkal, víte, pane profesore, já si myslím, že všude se má pít to, co se tam pije. A pít v Praze červený víno není to asi úplně ono. Jo, v Praze se pije pivo. A tak si Gadamer dal na tohle konto si dal plzeňský a pak když odjížděl, tak říkal, v Praze vždycky už jenom plzeňský. A my jsme mu teďka přivezli to Kováčovo a jako on pak napsal, že teda moc děkuje a tohle, ale proč jsme ho nepozvali rovnou na to Kováčova, že to bylo úplně ono. Když jenom o otázku, nebo vínu, ale o těch doktorátech. Že tady se dávají doktoráty k určitému oboru? Tady se dávají doktoráty k určitému oboru, čestný doktorát. No čestný doktorát je pak, když já jsem zařizoval čestný doktorát pro Pepika Škvoreckýho. Ano. Tak to normálně nám dostal čestný doktorát, PhD, že ano? A bez jakýchkoliv specifikací, jestli to je medicína nebo cokoliv. Tady to musí navrhnout jednak některá z fakult, jo? Lépe, když se na to dohodnou, když se na to dohodne víc fakult, protože to schvaluje vědecká rada univerzity, a musí to být v oboru. Musí to být v oboru, pači. Já si pamatuju, že jsem navrhoval právě pro Josefa ten titul a ještě jeden Čech, velice slavný, to potvrdil. No a to postačilo, a tak já mu potom nasazoval ten doktorátský klobouk, že no jo, to, moje role v té věci byla taky dost důležitá, hlavně proto, že Gadamer dostal ten talár a ten baret, u nás je to baret, jo. Jenomže při té promoci měl ten pozlacený řetěz a on si myslel, že to je k tomu, jo. Tak ten řetěz odnes a já jsem musel do toho auta, od kterého odvážel jako Čapek do Německa, tak jsem musel jít a Gadamerovi vysvětlit, že ten řetěz, že k tomu nebyla ta paní z toho lektorátu, která spravuje ty řetězy, ta byla na mrtvici. Ta myslela, že už nám ho odnese, že se bude muset zastřelit. Jako, neboť ona měla představu, že je zlatý. Jo? Jako, my jsme si s ní se s Sokolem dělali
legraci, že je jenom pozlacený, tedy on je jenom pozlacený a sokol jako původním povoláním zlatník říká, no to nemůže tolik stát, jako zaplatit, to nechte, jo. Ale no, a v první raz čtete za německou hranicí, si Gadamer nasadil tu čepici a ten to a říká, dáme si guláš, jo, v hospodě, aby reprezentoval svůj duchovní alma mater. To je dědek nevěřitel. No. Jako, pane doktore, to máte, 12 let meškáno ještě. No. 14. Taky dohromady hodin, ale... Jo, a hodin je hodně, no a to takový... Ale jestli chcete sedět... Tady žádný přednášky nejsou v této místnosti. Navíc včera byl rektorský den, totiž dneska jsou všichni zmoženi sportem a zítra je poslední den semestru. Jo, takže to je vlastně už na samej závěr tady ano. Letošního semestrálního dění. Ano, takže snad to jménem vás všech můžu panu doktoru Pexídrovi poděkovat a třeba se ještě někdy... Já jsem rád, že jste mě pozvali a že to mělo přece jenom asi nějaký smysl. U nás je třeba počítat s tím, že lidí na přednášku přijde málo, přednášky jsou nepovinné, což považuji za dobré, ale nepovažuji za dobré, že z toho studenti vyvozují závěr, že když jsou nepovinné, tak to by... Že nemají žádnou cenu, jo? Ano. No jo, no to je obvyklá jaksi mentalita českého člověka, že jo? Když je něco laciný nebo něco zadarmo, takže to za nic nestojí. Já jsem taky ještě k tomu vyšla řeč o Japonsku. Ano. Tak když jsem byl poprvé v Japonsku, tak jsem se tam dostal po nějaké hrozné dlouhé době a pak jdeme s manželkou po těch končinách tamnějších, no a ona teda Račiňanka a najednou mi přijde domorodec a povídá, čo to máte? No. Tak jsem došel k závěru, že to musí být Slovák, čo to máte? A to byl Japonec. Potom, když jsem se vrátil do New Yorku, tak toto jsem oznamoval svému příteli Egonu Ostovskému, spisovateli. A ten mi říkal, Ulč, představ si, kdyby těch Slováků bylo 100 milionů. Je dobrý, ano. Ale čo to máte, to by spojná se mohl ta tatínka, to bude něco jako... A to znamená co to, čo to máte? Má to, to znamená kolik je hodin. Čo to máte? Ano. Tak kolik je hodin? Za 7 minut čest, no. Máme, měli jsme do půl šestý skončit, jo, takže to je furt ještě to v pohodě, ano. Skoro se to stihli, no. Tak jo, takže všem děkuju. Takže za já znovu zdůraznuju, že mě to velmi potěšilo tady. Je to komorní společnost, ale společnost teda studentů i ostatních kolegů, kteří teda asi chtějí se něco zajímavého dovědět. Tak s panem doktorem my se známe zejména s Mečkým, se semináře Plzeň Západu České univerzity, který se tam koná vlastně krátce po 90. roce každý rok. Bohužel v posledních... Ty poslední leta nějak to ztrácí to nějak tu šťávu. Účastí, ze všech účastníků, ale poslední dva nebo tři roky už jsem tam nebyl, protože ty témata se tak technizovaly, že vlastně nevím, co bych těm lidem říkal, ale technika, s panu doktorem jsme se tam setkali. Technika rozhoduje vše. Technika Stalinovo heslo v první pětiletky. To byl závěr. Pokud byste chtěli ještě někdo si tuhle knížku si tady vzít, já vám ji tady neuděláte chybu.